Lidi, ahoj, já vás zdravím. Přeju vám pěkné páteční odpoledne. Sice takové chladnější, ale na to všechno, jak právě hlasili, jak bude, tak se to tady u nás, tady jako aspoň na Moravě dá. Jako je chladno, jakože by bylo teplo, to není, protože jsem si i vzala tady takový svetr s rolákem, ať fakt, když foukne, ať právě nemrznu. Ale jako není to až tak šílené, protože vím, že v některých částech republik jsem se dívala, jak jsem poslouchala, takže tam je sněhová kalamita, jo. Takže jsem říkala, fakt kurace lidi, kteří už teda přezili auto na letní pneumatiky a teď prostě nemůžou ani vyjet, že? Tak jsem říkala, tak doufám, že to teda nepřijde tady k nám, jakože tady až taková zima nebude. I když jako hlasy tady, jakože tady má být ochlazení, dneska ráno tady bylo bílo, že to bylo tak lehce namrzlé. Ale jako i tak, jako jsem říkala, dá se to, ještě je to dobré, spíš ten vítr tady teda fouká, no. No, nicméně, teďka vyrážím do obchodu, jedu právě pár věcí jenom dokoupit, protože tak v průběhu týdne, vždycky já odpoledne se zastavím právě jak jedu, takže vždycky v průběhu týdnu nějaké věci dokoupím, ale potřebuju ještě teďka, právě ještě nějakých pár blbinek ještě potřebuju, ale hlavně jedu právě pro vnoučka, takže ještě pro něho jedu, protože už se právě těší. No, ještě se chci do DM-ka zastavit. V DM-ku si chci ještě právě něco koupit, kadeřnice mi tam ještě poradila takový pudr na vlasy právě, na objem vlasu, protože jsem včera právě byla dobarvovat vlasy, tak jsem ráda, že už to mám dobarvené teda, že nesnaším ty odrůsty, já mám potom pocit, že mám ty vlasy prostě mastné, jako já se v tom absolutně necítím. No, takže mi to teda odbarvila, jako sice ta cena, jako já jsem říkala, jako čím dál tím teda vyšší, no, ale poradila mi tam právě takový pudr na vlasy, který mi právě do těch vlasů včera dávala. Že když si ty vlasy právě umijou, vyfenujou se, ten pudr si nasypete do těch vlasů a rozetřete si to po těch vlasech, že vám to právě ty vlasy nadzvedne, jo? Že ty vlasy budou takové bohaté, takové nadzvednuté. Já jsem si první myslela, že to je právě suchý šampon, protože jsem ho kdysi právě tak v tom pudru používala a ona říká, ne, že to není suchý šampon, že to je normálně prostě pudr na vlasy. Tak se chci na něho podívat. A měla ho právě z Rossmannu, ale říká, že i v DM-ku, že on stojí asi kolem 50 korun. Takže jako určitě si to vemu, protože já fakt jako tak ráda zkouším nové věci, no. Tak nic, já už teda teďka vyrážím, ať se zbytečně nezdržuju. A jedu něco nakoupit. Tak zatím. A mužurstra masakr. Jako ne, že tam bylo lidi hodně, jako tak na to se ani jako nedívám, ale celkově zmatek, která je úplně šílený. No, teď jen tam přede mnou utekl chlap s flaškou, pípalo mu to, nějakou drahou flašku vnesl v ruce a nic. A prodavačky normálně nic. Žádná ochránka nebo prostě ten hlídač tam nebyl, security. Jo, takže oni říkali, že to prostě nebudou řešit, že to no. Tak za mnou se lidi rozštilovali, jakože, co to je, jakože to, že si taky vemou flašku a že si taky z té prodejny odejdou prostě. Jako, že úplně šílené, já jsem říkal, no tak to bylo fakt i na hlavu teda, jako no. No hodně zvláštní, tak s tím jsem se teda ještě jako fakt nesetkala. No, co jsem si koupila v Teny, jsem si koupila ještě ty tam rývakci, tady ty na noty, ten Rios. Pláda dobrá. A. Není špatný, u nich právě tam bylo asi 5 nebo 6 druhů. A tam byly třeba nem s ořechama, brusinky, mandle, jo, kokos a tak dále, ale já prostě nemám ráda takové ty čokolády, kdy na tom něco je, mi ty nanuky připadají strašně hutné, tak jsem si vzala tady ten. A je dobrý. Dneska je velká policejní akce, já jsem těch policajtů potkala, to je úplně šílené. No, nesmím na to zapomenout, hlavně jak pojedu zpátky, protože ještě Ryša se mnou pojede a my potom mluvíme a já jako ne, že se nesoustředím na jízdu, to jako samozřejmě jo, ale jako třeba tu rychlost už potom tak jako nehlídám, no. Jako, a nerada bych právě teď platila ještě pokutu za jízdu, protože jsem minulý týden jsem platila za špatné parkování a teďka ještě za rychlost, no, tak jako to už mi šla k trefu. Už tady mám toho lumpa našeho. Ano. A jedeme domů, že? Ano. A když je zvědavý na policajty, kolik jich teďka po cestě potkáme, tak říkala, že to bude počítat. Potkáme asi tak nejvíc 10. No. Jak jsem ještě jela z Penny, tak jsem se ještě zastavila na té tržnici, jak já chodím, jak jsou takové ty věci, kde končí trvanlivost. Tak jsem si tam koupila ještě 6 plechovek tady toho zelí. Evča si to právě v týdnu kupovala a dala mi jednu, ty plechovku, nebo jednu, dala mi vyzkoušet a to zelí je luxusní, ono je vynikající úplně. Tak jsem si jich vzala 6, úplně stejných, protože tam byla akce, že když si vezmete jednu, tak jedna je za 10 korun a když si vezmete 3, tak ty 3 stojí 20 korun. Tak mi tady ty plechovky vyšly na 40 korun, ale je fakt luxusní úplně. Manželovi jsem ho právě dala, dneska měl na oběd, protože měl krkovice vepřové, takže a včera měl taky na večeři právě ty krkovice, tak včera i dneska to měl.
A říkal vynikající, jako může se povařit, ale dá se i takhle sníst, jako fakt vynikající chuťově. Co na to ty říkáš, Maldě? Jo, jo. Jo, dobré, že? No, manžel tady to, teď je zaměstnaný, tak ho nebudu otravovat. Mm-hmm. A ještě vám ukážu tady ten sýr. Tady ten je vynikající taky, to jsem taky z tržnice kupovala. To je taky mu končí trvanlivost. A právě dcerka si ho v týdnu kupovala a říkala, že je výborný, takže jsem si ho taky brala. A tam je 400 gramů a on vám vycházel na té tržnici na 60 korun vycházel. A taky vynikající chuťově úplně, teda, jako my jsme ho snědli už teda, jako my jsme ho fakt snědli. Tam akorát ten kraj se odkrává, jo, ale dneska jsem tam právě byla, ještě jak jsem kupovala to zelí, tak jsem se ptala, jestli tam ještě je, tak říkala paní právě, že to, že byl hned pryč. Jo, ale ten se rozplývá teda, já si myslím, že ho určitě budete znát, my jsme konkrétně tady tenhle, ten jsme měli teda ještě poprvé. Doporučuji v každém případě vyzkoušet jako opravdu luxusní tady. No a ještě jsem si vzala z té tržnice ještě jedny tady ty parečky. Tím, že tady máme ryšu, tak on ty parky má rád, tak jsem říkala, tak mu vemu jedny. Jinak mi spíš teda ty klobásky, no spíš. Tak jsem zvědavá, jich tam 5 parků tam je. Říká paní, že jsou prý dobré, taky chuťově, no. Ale většinou, jak oni řeknou, že to je dobré, jako tak fakt bych řekla, že to chutná. Ale samozřejmě byly i věci, které třeba nám nechutnaly, které už právě prostě nekupuju, no. Takže uvidíme. Včera jsem byla v Albertu nakupovat a koupila jsem tam tady tuhle tu krkovici, ten gurman. Já jsem zvědavá na to, jaké to bude z toho Albertu, protože jsem tady tyhle ty plátky vždycky kupovala v Lidlu. Tam byly také 4 plátky, bylo tam nějakých 600 gramů vlastně. A ty byly fakt jako hodně dobré, ale tady tyhle ty mám teda jako poprvé, abych se přiznala z toho Albertu, tak jsem zvědavá. Tak jsem říkala, tak právě na večeři udělám tady tyhle ty plátky. Jako já to úplně tu krkovici až tak nemusím, protože mi tam vadí právě tady takové ty bílé spoje, jo. Ale zase manžel ten to má rád, no ale udělám určitě, udělám 2. A když tak kousíček hodně vyzkouším, jaké to bude, no. Tak se to jdu otevřít, jdu k tomu přivonět teda, jak to voní. A jdu to hodit na panvičku. Teda musím říct, že jsou krásné ty plátky, ty tam ještě ten druhý dám. Oni jsou takové té naučky sice, ale krásné, tak jako nadherné. To mi tu nespadne, tady takové. A celku teda jsem říkala velké. A na to, že je to krkovice, jako tak já jsem jen nadherná úplně teda. Nevím právě, jak dlouho to smažil, jsem to vždycky 5 minut asi z jedné strany. Ale je pravda, že my jsme to většinou venku na roštu dělali, takže doba na panvice s tím teda nemám moc zkušenosti, no. Takže asi to zelí mu k tomu otevřu tady tohle, on má tak rád kyselé zelí. Takže by to nemuselo být věc špatné. Takhle vypadá výsledek. To krásně osmahlé. Maso jsem neskoušela, nevím, jaké bude, to bude jí z manžel, ale zelí jsem zkoušela, zelíčka luxusní. A tím, že tam končí ta trvanlivost, tak ono je nadherně proležené. Jako fakt úplně úžasné teda. Teďka dělám na oběd takové vepřové maso. Mám tady vepřovou plec na plátky nakrajenou. Trošku jsem ji ještě poklepala právě, ať mi povolí. A tady mám zeleninu, mrkev, celer a je tady trošku kedlubny. No a tady mám to maso jenom nasolené na pepře, nemám ho na cibulce, tak ho jenom teda obrátím, tak jenom tak osmahnu, no právě zlehka. A teď tam vemu a tam jenom sypu tu zeleninu. Tak a já už to tady mám osmahnuté, to maso, včetně té zeleniny už vidím, že už to fakt je. Takže teď už to můžu vzít a můžu už to podlet. Jo, krásně. Mám radši vždycky, když je to osmažené, mi potom připadá, že to má prostě lepší chuť, než když to tam člověk jenom tak veme a hodí. A ještě to osolím samozřejmě, ještě, aby to trošku slané bylo. Tak, tady se to krásně dělá, voní to už. Já jsem tam hodila ještě jenom 2 kuličky, nevím, jestli to bude vidět, tady jedna. Ta druhá ani nevím, kde je, 2 kuličky nového koření. Maso mi změklo, tak teď ho vytáhnu. Protože budu muset tu zeleninu teda rozmixovat, ale já to stejně budu mixovat teda jinde. Ale chci si to takhle první oddělit, no. A to maso, já to mám ráda, když je to fakt měkonké teda, no. Tady mám maso vytažené, já to ještě překryju, je to zbytečně nechladné. Tady ještě trošičku vody doleju do toho a rozmixuju to. Tak, zelenina tam zůstala. Že to nebude prskat, teda. No, takže mám zaprskanou i podlahu. Má dobrou chuť. Výborná chuť. Výborná. Já tam kapnu jenom trošku smetany, ani to nebudu zahušťovat. Fakt vynikající úplně.
Jo, a ještě jsem chtěla říct, ještě to nové koření, které jsem tam dávala, ty dvě kuličky, tak je to tam v tom a normálně to rozmixuju. Jo, my to normálně mixujeme. Když jsem to vytahovala, ale jak jsem to viděla na několika receptech, tak to normálně prostě s tím mixujou, takže je to v tom rozmixované. Z petánku tam dám tady tu, mám ještě z Polska, takže tam tak zlehka jenom naleju. Nemoc. Tak, já si myslím, že to může stačit na zemění a ještě tam to maslo dám. A nechám to ale ještě povařit, teda ještě určitě nějakou dobu. A teď klasicky zase ještě plátek masla. No ale teď už to vypnu. Teď už to vypnu. To masličko se v tom pěkně rozpustí a bude to takové fajn. Ještě jsem v ledničce našla, že jsem měla ještě citron. Tak tam ještě můžu trošičku citronu do toho nakapat. Udělat z toho takovou falešnou svíčkovou. Nebo to není svíčková, to je spíš zeleninová. No a co jsem k tomu našla? Tak šlehačku mám, to je, není problém, ale já mám ještě i brusinky. Já jsem si uvědomila, že jsem v IKEA právě, že jsem si kupovala brusinky. Takže si ještě k tomu ty brusinky můžu dát. No akorát říkám, nemám teda knedlík, ale mám ryži. No, takže to bude i s tou ryži, no, nedá se nic dělat. Tak a tady maso. To je čisté, takže to tam můžu vzít. Musím to tam dávat, můžu to nasypat zpět. Takže taková zeleninová omáčka.